Jak balí své zásilky japonští zasilatelé tak, aby byly zabalené ekonomicky, rychle a přitom opravdu odolně? Jednu si teď otevřeme. Neváhají použít klidně dvě krabice, aby to bylo pevnější. Okolo samozřejmě takováhle bublinková folie. A v případě této zásilky to nevidíme, ale používají takovéhle ušaté vložky, ke kterým průtažnou folií připevní počítač zabalený v bublinkové folii. Takhle zavrapují, aby byl přichycený. A počítač ve vložce takhle vloží do krabice, samozřejmě vystlané předem bublinkovou folií, a zase to zaobalí další bublinkovou folií. Takováhle ušatá vložka je docela inteligentní věc. Vložka pasuje do krabice a oběma rukama se za uši z ní snadno vytáhne. Krabice se otevře. Tady ušatou vložku máme. Takže takhle z krabice vyndám folií připevněné počítače a součástky. Odolné vůči naklánění, převracení, přežije to dopravu, otřesy, snadno se to z toho vyndá. Je každá folie lepící. Tady máme vložku vyndanou z krabice. Další příklad hezky zabalené zásilky. Zase počítač přivrapovaný folií k vložce. Trošku obestlaný bublinkovou folií. Takhle to tam Japonec vloží, zavře a má zabaleno. Já takhle rozbalím, vezmu a pokud jenom vydám počítač, mám rozbaleno. Tato zásilka je, jak vidíme, rozbalována vzhůru nohama. Tady je dno a počítačům se přesto nic neděje, protože jsou zabalené v té vložce. A hezky.